Čau, co lidi, tady Jakub Destro, vítám vás u nového videa z hry Pokémon GO a v dnešním díle si ukážeme návod, jak odsolovat Alolan Raichua. Pojďme na to. Tak jo, už jsem tady zpátky. A jdeme si teda říct všechno o Alolan Raichuovi. Je to teda lehčí raid boss než Alakazam, ale taky nám bude záležet na tom, jaký movesety proti sobě dostaneme samozřejmě. Ale abychom začali úplně od začátku. Takže Alolan Raichu je třetí level raid boss a má CPčka 16178, což je celkem hodně, ale ne tolik jako Alakazam, mám pocit. Tak jo, je to společný takovej raid k Alolan Marowakovi. Ti Alolani tady nejsou vždycky, ale momentálně je na raidech máme. Alolan Marowak, Alolan Raichu. Ale Alolan Marowak je trošku těžší a navíc je na čtvrtým level raidu. Ale k tomu když tak si řekneme někdy jindy. Takže, řeknu vám i staty. Alolan Raichu má 201 atak, 172 defense a 120 stamina. Je to electric type a psychic type. Není to jako klasický Raichu, který je jenom elektrický, Alolan Raichu právě je dvojího typu electric a psychic. Taky se nám budou trošku měnit útoky proti Raichuovi, tady tomu Alolanovi, protože budeme mít víc možností, když je dvojtype. Tak jo, counterpicky na tohoto Pokémona jsou dark type, ground type, ghost type a bug type. Tyto čtyři typy můžete právě proti tady tomuto Alolan Raichuovi zvolit. Pokud chcete vědět maximální CPčka, který potom na chytání budete potřebovat, tak je to 1158, to je ale teda to nejnižší, a to 100%, který je bez boostu, tak je 1224 na 20. levelu, a kdyby to byl boost, tak potřebujete 1531, což je 100% IVčko. Když se dostaneme dál, tak tady můžete vidět právě movesety Alolan Raichua, který může mít. Fast, jsou to ty první, který na vás útočí stále jednotlivě, tak je to Spark Electric, a nebo je to Volt Switch, což je taky Electric. Takže oba dva Fast ataky, který má, tak jsou Electric. Potom už se přesouváme na Charge útoky, které jsou, když je nabijete postupem toho fightu. A to je Wild Charge a Thunder Punch, který jsou electric type, a potom je jeden, který je psychic, a ten je psychic. To je tenhle útok. Takže úplně jeden z nejhorších, pokud vím, tak je Volt Switch a psychic, a potom samozřejmě, když bude mít oba dva elektrický, tak by to mělo být trošičku pro vás jednodušší. Ale k tomu se dostaneme, až když zvolíme určitý counterpicky. Jinak bych vám chtěl říct, pokud se vám tady tato série líbí, těchto videí na raidbose, tak budu moc rád, když tam hnedka plesknete like a dáte mi vědět, pokud byste chtěli vidět i plno dalších jiných raidbosů. Třeba tady z tohohle uděláme pravidelnější sérii. Tak jo, dejte tam vědět určitě a my pokračujeme dál. Alolan Raichu country. Jak jsem říkal, dark type, ground type, bug type, ghost type. A můžeme začít úplně u toho, že si tady dáme Gengara, který už u minulého Alakazama byl jako mezi nejlepšíma counterpickama, ale vy víte, že když je proti němu psychic type, tak dostává strašný pecky. A tady právě, když je proti němu elektrika, tak by měl dostávat trošičku míň, takže je to u něj výhodnější. Shadow Claw, Shadow Ball, samozřejmě jsou tam i legacy movesety u něj, takže nemusíte už je mít, ale ghost move, jo, abyste na něj měli. Potom je tam samozřejmě Psycho Cut a Shadow Ball Mewtwo. Takže můžete volit právě i toto, určitě ten Psycho Cut, který je rychlejší nabíjet ten Shadow Ball. Úplně podle mě jako jedny z nejlepších, nejčastějších counterpicků právě na Alolan Raichua je Tyranitar. Tak jako jsme to měli u právě Alakazama, tady se nám to moc lišit nebude, protože je to přece jenom ten Psychic type. A máme tady Tyranitar Bite Crunch a to je ten nejlepší muset, který prostě můžete zvolit. Samozřejmě můžete zvolit i rock type musety, ale jako ten damage je tam. Já dokonce sám budu používat určitě rock type, protože nějaký Tyranitary tam rock type mám, takže jo, volit je budem. Další je tady Groudon, který je hodně silný, legendární Pokémon, nevím ale jestli ho máte vyparovaný, ho hodně vysoko, tam byste potřebovali Mudshot a Earthquake, který se ještě hodí. Potom samozřejmě můžete zvolit ty nižší, který mají méně životů, ale s damagem jsou na to hodně dobře, což je Houndoom, Absol, Bayonet, Scizor,
Pincír, Sharpedo a tak už jako zmiňovanýho Alakazama, kterýho už třeba z minulého raidu máte a máte na něm Psychocut, Psychocut a Shadow Ball. To by teda bylo k tomuhle. Samozřejmě ještě v rychlosti si tady řekneme změnu podle počasí. Pokud bude sunny, tak je to pro nás, pro atakery, výhodný, protože ground type Pokémoni budou mít tu výhodu proti němu. Potom v rainy se boostuje bug type a když je fog, což nebývá moc často, když je mlha, to jsem zažil snad jenom jednou, maximálně dvakrát v Pokémonech, tak je ghost type a dark type boostnutý. Dejte si ale pozor, pokud půjdete proti Raichuovi v rainy počasí, anebo ve windy počasí. Tam je Alolan Raichu boostnutý jako celkově a má i boostnutý movesety, takže už mám pocit, není soloable, že byste ho nemohli vysolovat. 100% si nejsem, pokud někdo jste to zkoušeli, hodně dobrý trenér, vymaxovaný Pokémony, tak mi když tak dejte vědět, ale myslím si, že boostnutýho byste samotního neměli zvládnout. To by teda bylo k tomu a my se teďka vydáme na Alolan Raichu Raid, který tady vidím kousek ode mě, takže se tam hnedka přesuneme, budeme ho vyraidovat a tam si k tomu samozřejmě řekneme ještě taky další věci. Tak pojďme na to lidi, držte palce, ať ho solo zvládneme. OK lidi, tak jdem na to. Máme tady trošičku bojovější podmínky, protože jedna silnice z jedné strany, druhá silnice z druhé strany a dal jsem kolem vás bundu, takže doufejme, že to bude v pohodě a že to bude lepší, snad to zvládneme, nemělo by to být až tak strašný, protože ty silnice jsou celkem dál od nás. Tak jo, už jsem teda v lobby, dávám tady teda spíš screen, protože ještě nemám zaplý nahrávání, až za chvilku se do toho pustíme, ale můžete tady vidět, že je tady Raidon, Groudoni a je to takhle předvolený automaticky. Toto není vůbec špatný, když ty Groudony máte hodně vysoko a Raidoni jsou taky jako dobrá volba, ale ten damage nedají takovej jako u těch, který jsme si předtím říkali. Takže pokud byste chtěli fakt jako zvolit to nejlepší, tak právě zvolte ty Tyranitary, Mewtwo a Gengara, to, co jsme si říkali. Ale Raidon není špatná volba, pokud ho máte hodně vysoký. Já Groudony bohužel nepůjdu, protože, jak říkám, mám špatný, nemám žádný vylepšený, takže prostě zvolím to, co jsem říkal a jako samozřejmě ten Raidon třeba je i Rock Type. Pokud vím, tak Rock Type prostě proti sobě elektrika nic mu nedělá. Uvidíme, jaký ten muset proti nám padne, tady nám to předvolilo tohle, takže nejspíš tam ty elektriky budou. Tak jo, jdem na to. Tak lidi, 3 sekundy, jdeme na to. Já tady zase používám ten trik samozřejmě jak předtím, na Rejoin Battle Loop, jdeme tam. Jak jsem říkal, na některých tyranitarech mám stone útoky, rock útoky, takže prostě nebudu mít úplně super efektivitu u těch posledních dvou, ale já myslím, že bychom to měli zvládnout s tím i takhle. Pokud samozřejmě budete mít menší tyranitary s menším CPčkem, damagem celkově, tak si tam určitě ten bite crunch dejte, abyste ten damage dávali. Tak jo, jsem si teďka nevšiml, ještě nedával už jednou. Co pak máš? Wild Charge, OK, takže máme tady Wild Charge, elektrika, v oboje, takhle proti nám. My ještě pokrančujeme tady, pojď. Ještě stihneme jeden? Nestihneme ještě jeden. Už nám to Wild Charge nul, takže škoda. OK, pojď, máme tady dalšího Tyranitara, Bite Crunch. Jak ten Pikachu lítá, viděli jste to? On má, jak má ten bite, je to hrozně rychlý. Teda ne Pikachu, Raichu, jak vždycky, když neútočí tím útokem, a my neútočíme crunchem teda, tak úplně odlítává. Počkej, teďka ještě jeden crunch, tak, pojď. Teďka zase útočí von. Teď už je lítat zase, jak odlítává úplně, to je dost dobrý. Tak pojď, teďka ty crunche, teď jsem na ně zapomněl úplně. Stihnem, tak. Pěkně. A to už jsme nestihli, nevadí. Teďka bychom měli mít už stone útok a crunch. OK, to je samozřejmě ten že mám to tady, když tak dopiju, Smackdown. Je ten, který teďka na něm mám, to je ten silný, který byl, když byl Community Day Larvitara, že jo, tak jste mohli tohle získat a to je fakt silný, takže já myslím, že to nějak extra vadí tady u tohohle nebude, ale toho dalšího mám rok, no nevím, jestli to říkám dobře, PS, Smackdown a k tomu budu mít už Stone Edge, což je teďka tady, ty vole. Tak pojďme. Ten Stone Edge by mu taky měla dávat super a potom bude Gengar. Uvidíme, jak se to stihne. Sekund máme dost. Nejsme na čtvrtce času, už jsme za čtvrtkou životů dokonce. Takže úplná parádička. Pojď. Tak, další Wild Charge. Jako ten Wild Charge nám dává dost. Dává nám dost, i když jsme Rock Type, ale jako vydrží. Dva vydrží určitě a potom za tu dobu prostě to napálíme. Tak pojď, Gengar, dáme jeden Shadow Ball. Uvidíme, kolik nám bude narvávat, ale teďka ten Raichu.
tady útokem. Ach, teď, dobrý, to jsme vydrželi, stihneme Shadow Ball, pojď, stihneme ještě jeden. Aj, nestihneme. Stihli jsme dva Shadow Bally, což jste mohli vidět, že ten damage je velký. Teďka za Mewtwa dáme Shadow Ball, pojď. Loop. Tyhle, tam uletělo těch životů, to je fakt dobrý. Další a je to konec. 30 sekund tam bylo, teď už jenom jak to ten systém započítá, jak to bude zpátky, takže už padá na nějakých těch 26 sekundách. Jak jste viděli, tak poslední ten spell, co jsem házel, tak byl na 30 sekundách. Kdybych tam měl Dark Type Movie a kdybych si třeba vzali nějaký toho Groudona silného, tak si myslím, že bych na těch sekund měli mnohem víc. Takových 35, možná 40 bychom zvládli. Jo, možná by to teoreticky jako šlo, i kdyby byl Boostly, ale nevím, neskoušel jsem ho ještě Boostly, jo. Třeba můžem někdy zkusit, pokud by to šlo, ale jistý si nejsem. Tak jo, tak pojď, dáme ti Goldenku, ať je to jednodušší. 14 Pokéballů máme, já jsem to tady ještě předtím dával žlutý, dal jsem si tam torčika. Tak pojď. 1, 2, yes, pecka. To se nám celkem daří, já myslím, že i u Alakazama jsme měli ceny hnedka, ne? Nebo na druhý Pokéball. Tak to bylo super. Proklikáme na price. Best of defense, impressive. To není moc dobrý. To není moc, nic extra. To CPčko je zhruba tak přesně uprostřed toho, jakýho jsme si předtím říkali a ukazovali, takže tak. OK lidi, to by teda byl Alolan Raichu v trošku bojových podmínkách tady, jezdí to tady ty auta hodně, ale doufám, že mě bylo slyšet v pohodě. Pro dnešní to teda bude vše, pokud se vám líbilo, tak tam určitě plesněte ten like, jestli jste ho tam nedali ještě předtím. Dole pode mnou teďka máte moje sociální sítě Facebook a Instagram, kde mě určitě sledujte, abyste byli víc v obraze, věděli další věci a tak dále. A jo, pro dnešní to bude všechno. Doufám, že vám to pomohlo, dejte vědět, jestli byste chtěli další a koho třeba byste chtěli vidět jako dalšího z Raid Bossu. Tak jo, mějte se hezky a uvidíme se příště. Čau.